to tu fajn, bracho. Měj se dobře. A všechny pozdravuj. Těšila jsem se na tebe. Chtěl jsem se vším praštit, když se mu to stalo. Měl jsem z toho chutí se na všechno definitivně vykašlat, ale teď... Teď to nemůžu udělat. Chápu. Vynechat 2 měsíce v přípravě, když chceš vyhrát mistrovství, to prostě nejde. Já ho vyhrát chci. To bude ohromný, když se ti to povede. Já za tebou přijedu. Až přestanu běhat. My dva se prostě míjíme. A jiný už to nebude. Ba ne, já určitě přijedu. Až skončí mistrovství. Pověsím tretry na hřebík, sednu na letadlo a hurá za tebou. Dívej se z okna. Jednoho krásného dne na tebe budu čekat před nemocnicí. Já se budu dívat. Ale vezmi mě domů, prosím tě. Jseš pomalej. Máš vydrž, ale chybí ti rychlost. To poslední kolo si šel pěšky. Já to budu třískat na doraz. Počkej, vrať se. Podle posledních testů disponuješ mimořádnou aerobní vytrvalostí. To bychom měli využít. Co takhle zkusit maraton? 42 kiláků. A 195 metrů. Čím delší trať, tím líp můžeš tu aerobní vytrvalost využít. Desítku by samozřejmě běhal dál. Co ty na to? Já nevím. Měli bychom to zkusit. Přizpůsobíme tomu zimní přípravu. A na mistrovství světa půjdeš to, v čem budeš lepší. Tak plav na start. A pořádně do toho šlápni. Ahoj. Ahoj, ahoj. Kam se hrneš s tou kytkou? Jdu jí dát ty jedný krásný slečně. Kamile? Jo, Kamile. To je trapas, viď? Co je trapas? Kamila. To byla jediná holka, s který jsem šíleně zblbnul. Přitom to byla taková děsná nána. Nepochopím, jak jsme mohli být s Michalem tak strašně pitomí. A nejsmutnější na tom všem je, že mu nepřišla ani na pohřeb. Michal mě prosil, abys mu odpustil. Nějak jsem ti to zapomněl říct. Hele... Dej mu tu kytku na hrob, až za ním půjdeš. Čau. Díky, ahoj.
Vesecký, Triček, Kosovatia. Estableciendo una nueva marca de 2 horas, 10 minutos y 22 segundos. En segundo lugar, quedó Estrique, Masi, Kenia, con un tiempo de 2 horas, 10 minutos y 50 segundos. Hasta el puesto lo ocupó Pierre Leroux de Francia. Tyto záběry nám dodala japonská televizní společnost NHK. Jsou z tokijského maratonu, který vyhrál v vynikající konkurenci domácí závodnictví z obuči Kakašita, který dosáhl času 2 hodiny 8 minut a 12 sekund. Kakašita se tak přiřadil celé plejádě vynikajících běžců, kteří zvítězili v tokijském maratonu. Nás ovšem moc těší druhé místo Ondřeje Lisického z Československa. Jehož umístění i čas 2 hodiny 8 minut a 20 sekund je příslibem pro blížící se mistrovství světa v Praze. Ve sportovní kariéře každého sportovce je mistrovství světa jedním z vrcholů, kterého dosáhnou jen ti nejlepší z nejlepších. Vám všem, kteří tady stojíte, se dostalo velké cti. Budete reprezentovat naši Československou socialistickou republiku na mistrovství světa, které se koná poprvé u nás doma. Doufám, že důvěru, kterou naše společnost ve vás vkládá, nesklamete a že budete za naši vlast bojovat ze všech sil, ale vždy jen čestně a v duchu fair play. Jistě měl sedět někdo úplně jiný. Jak to? Tenkrát v letadle si mi to tak řekla. Tenkrát není dneska. Ne, aby se ti z té slávy zatočila hlava a začal si flákat trénink. Čeká tě mistrovství Evropy. A pak mistrovství světa. Tam všude poběžíš za nás, za oba. Tak ať z toho není ostuda. Nerad bych, kdybych poslední. Stihneme, jen klid. Je čas.
Na straho. Tak zlom vás. Ať ti to vyjde líp než mě. Díky. Co se stalo? Tu tretru máš od Michala? On ji měl od tebe. Tak ať ti přinese hodně štěstí. Budu ho potřebovat. Favority znáš, tak si je hlídej. Do vedení nechoď, uštvali by tě. Kontroluj si mezičasy. Jo, pravidelně občerstuj, jak jsme si řekli. No snad je to všechno. Na jednu věc jste zapomněl. No jakou? Abych se těsně před závodem došel vyčurat. O to oběž. Díky. Tak jak je? No jako u zubaře. To máš těžký. Vemeš si na pokoj ženskou a dneska chceš být fit. Já? Prosím tě. Jsi zamčený, já na tebe klepu a ty neotevřeš. Co si mám myslet? Že tam hraješ člověče, nezlob se. To jste byl vy? Ne, pes Filipes. To jsem opravdu rád, že jste to byl vy. Díky. Čau, brácho. Zdravím tě ze špitálu. V tom Berlíně si byl prostě fantastický. Když jsem věděl, jak si tam s nima vyrupal, bylo mi skvělé. Díky. Chtěl jsem vstát z postele a jít si hned zaběhat. Ale to víš primář. On je děsnej pes. Tak jsem radši zůstal ležet, abych ho moc netráčil. Připraven tak posledního závodu mistrovství světa.